Gymnázium a střední odborná škola v Novém Jičíně uvádí digitální učební materiál v rámci projektu Zvyšování názornosti ve výuce, který je financován z prostředků Evropské unie, Evropského strukturálního fondu a Ministerstva školství České republiky. Digitální učební materiál JI-111 se věnuje základním goniometrickým vzorcům. Určete hodnoty zbývajících goniometrických funkcí sinus 2x a kosinus 2x, jestliže platí, že tangens x se rovná minus 2 odmocniny ze 2, kde x patří do intervalu od pi půl do pi. Při výpočtu využijeme základní goniometrické vzorce. Za prvé, sinus na druhou x plus kosinus na druhou x se rovná 1 pro každé reálné číslo x. Za druhé, tangens x se rovná sinus x lomeno kosinus x, kde x se nesmí rovnat lichým násobkům pi půl, což jsou hodnoty, ve kterých je funkce kosinus nulová. Za třetí, kotangens x se rovná kosinus x lomeno sinus x, kde x se nesmí rovnat celočíselným násobkům pi, což jsou úhly, ve kterých funkce sinus x je rovna nule. Za čtvrté, tangens x krát kotangens x se rovná 1, kde x se nesmí rovnat celočíselným násobkům pi půl, což jsou úhly, ve kterých je funkce sinus i kosinus rovna nule. Za páté, sinus 2x se rovná 2 sinus x krát kosinus x. A poslední vzorec, za šesté, kosinus 2x se rovná kosinus na druhou x minus sinus na druhou x. Naším úkolem je vyjádřit hodnoty zbylých goniometrických funkcí, jestliže se tangens x rovná minus 2 odmocniny ze 2. Začneme pomocí vzorce čtvrtého, nicméně si musíme uvědomit, že x patří do intervalu od pi půl do pi. To znamená, že se budeme pohybovat ve druhém kvadrantu. V druhém kvadrantu je funkce sinus kladná, kosinus záporná, tangens záporná a kotangens záporná. S využitím čtvrtého vzorce, že tangens x krát kotangens x se rovná 1, můžeme rovnou přepsat, že kotangens x je roven tangens x na minus prvou. Dosadíme minus 2 odmocniny ze 2, takže kotangens x je minus 2 odmocniny ze 2 na minus prvou. Odstraněním záporného exponentu vznikne zlomek ve tvaru minus 1 lomeno 2 odmocniny ze 2. Odstraníme iracionalitu sejmenovatele zlomku, to znamená, že zlomek vhodně rozšíříme o odmocninu ze 2 lomeno odmocninu ze 2. A to se rovná minus odmocnina ze 2 lomeno 4. Pro vyjádření hodnoty funkce sinus a kosinus musíme sestavit soustavu dvou rovnic o dvou neznámých. Vyjdeme přitom z prvního a druhého goniometrického vzorce. Přitom se stále pohybujeme ve druhém kvadrantu. Podle druhého vzorce je tangens x sinus x lomeno kosinus x, a to je rovno minus 2 odmocniny ze 2, což vyplývá se zadání. Podle prvního vzorce je sinus na druhou x plus kosinus na druhou x roven 1. Z první rovnice vyjádříme sinus x, že je roven minus 2 odmocninám ze 2 krát kosinus x. Tuto hodnotu můžeme dosadit do druhé rovnice za sinus x.
Danou soustavu pak budeme řešit metodou dosazovací. Takže minus 2 odmocniny ze 2 kosinus x na druhou plus kosinus na druhou x se rovná 1. Umocníme na druhou, takže 8 kosinus na druhou x plus kosinus na druhou x se rovná 1. Levou stranu sečteme, takže 9 kosinus na druhou x se rovná 1. A kosinus na druhou x se rovná 1 devítině. Odmocníme obě strany rovnice, takže pro kosinus x dostáváme dva možné výsledky, a to plus nebo mínus odmocninu z 1 devítiny, což lze částečně odmocnit na 1 třetinu. O výsledném znaménku rozhodneme na základě řešení v druhém kvadrantu a musíme si uvědomit, že funkce kosinus v druhém kvadrantu je záporná. Proto hodnota kosinus x v druhém kvadrantu bude odpovídat zápornému výsledku. Takže kosinus x je roven minus 1 třetině. Dosazením do první rovnice za kosinus x minus 1 třetinu pak vypočítáme hodnotu sinus x. To se tedy rovná minus 2 odmocniny ze 2 krát minus 1 třetina. Sinus x je tak po vynásobení roven 2 odmocninám ze 2 lomeno 3. Na závěr vypočítáme hodnoty funkce sinus a kosinus dvojnásobného argumentu. Sinus 2x je podle pátého vzorce roven 2 sinus x krát kosinus x. Za sinus x dosadíme 2 odmocniny ze 2 lomeno 3. A za kosinus x minus 1 třetinu. To se tedy rovná 2x 2 odmocniny ze 2 lomeno 3 krát minus 1 třetina. A po vynásobení dostaneme číslo minus 4 odmocniny ze 2 lomeno 9. Kosinus 2x je podle vzorce 6. roven kosinus na druhou x minus sinus na druhou x, kam po dosazení za sinus hodnotu 2 odmocniny ze 2 lomeno 3 a za kosinus hodnotu minus 1 třetina dostaneme výraz ve tvaru minus 1 třetina na druhou minus 2 odmocniny ze 2 lomeno 3 na druhou. Umocníme, z prvního zlomku dostáváme 1 devítinu, minus 8 devítin, což je minus 7 devítin.